Silniční gentlemani a dámy, hezký večer. Takže dnes tu máme Mergon, cyklista, Peří, Felicie, Fábie, honička, kamionová migrace, policajti v autobusu a závěrem přestřel týpka Faudy. Ale v úvodu se podíváme na jeden příběh od našeho fanouška. Let's go! Zdravíme Martina, co nám tady posílá jeden velice zajímavý příběh a my se na něj podíváme. Příběhy z taxíku. Sem tam najdu chytře zaparkovaný smart. Tohle už jsem párkrát taky viděl, to je docela dobrý. Když to někdo pořídí, prostě zaparkovat tak, aby tím předkem nečuměl do cesty, je to docela fajn? Proč ne? Sem tam najdu v sedlišti u frýdku místku nějakýho toho namol ožralýho a spícího na silnici dobrovolného hasiče. Tak to si děláš prdel. Tady týpek takhle chrápe na silnici. Tak to je teda masakr. Tebe život moc nebaví, co? Ten musí být ale úplně vyrichtovaný. Ten musí být tak zlítej, že si absolutně neuvědomuje, že chrápe na silnici. Fotka další. Jedity! Občas najde i nějaký to zvíře v motoru. Zrovna taková číča. Asi se byla ohřát. No a teď hlavní událost. A někdy holt narazím na kuráčka v drahý káře, který se rozhodne, že i když má přes 2 promile, že nenechá ten čerstvě napadlej sníh nerozhrnutý přece. Byl to čelní náraz, on jel v protisměru schovaný za horizontem a já najížděl do kopce do zatáčky se zákazníky v autě. Jsou to fotky staršího data, takže už by s tím měli být všichni srovnaný s nějakýma přestupkama nebo zákazama řízení. Takže takhle vypadá Lexus viníka nehody a takhle vypadá Martinovo taxi. Tady je fotka zevnitř, takže airbagy venku samozřejmě. No, takže auto na kaši. A samozřejmě jsem si nemohl odpustit nějakou srandičku, takže jsem se ho ptal, jestli dostal nějaký tučný dýško od zákazníku a on mě napsal, že mu vlastně ani nedocvaklo, že nedostal zaplaceno. A tak byla to taková zážitková jízda, že jo. Zbytek cesty si prostě musíš dojít sám a pro jednou by to mohlo být zdarma. Hlavně, že všem zůstal život, to je důležitý. A co se týče zranění, řidič taxíku, krev z nosu, to prej zjistil stejně až doma ve sprše, spolujezdec roztržený kalhoty a monokla a paní vzadu zlomenou ruku a pohmožděnou krční páteř. A ještě tu píše, že týpek nafoukal 2,3 promile, přes 2,3 promile. Nejlepší ale bylo, jak jsme s borcem vystoupili z auta a ten jeho pasažér se ožralce zeptal, jestli pil. A on relativně s klidem odvětil, věděl jsem, že budu řídit, takže jsem poslední hodinu a půl nepil. Takže tady týpek z Lexusu věděl, že bude řídit, tak hodinu a půl před jízdou nepil, prostě myslel si, že asi vystřízlivý. Nikoliv. Věděl jsem, že budu řídit, tak jsem hodinu a půl předtím už nepil. To zní chytře, co? To zní chytře. Akorát, že vůbec. No a tady má kámoše. S Mercedesem se řidič na Přerovsku převrátil přes střechu. Policistům nadýchal více než 3,2 promile. A tady se k tomu píše velice zajímavá věc. Takže dechová zkouška na alkohol. První byla 3,21 a druhá 3,24. Dle vyjádření řidiče 4 vypitá piva, která si dal těsně předtím, než sedl do auta. No a takhle vypadá parádně vykutálený mergl po 4 pivech. A tady týpek si asi zase myslel, ty vole, že když si dá rychle ty 4 piva a rychle jde domů, tak bude ožrelej až potom doma, ty vole, nebo co? Debilní nápad prostě, dát si 4 pivka a frčet, čau. No a máš po Méďovi, kámo. A můžeš bejt rád, vole, že si ze sebe nevyklepali duši. Demence tohleto. A ještě větší sranda je, že si po tom chlastu prostě myslej, jak jsou dobrý řidiči, jedou jak hovada. No a takhle to dopadá. S chlastem dnes ještě nekončíme, máme tady dalšího vtipného týpečka. Cyklista z dovážkové služby nadýchal pražským strážníkům 5 promile. Přes 5 promile. Ježišmarja. Týpka našli, jak sedí někde v trávě u silnice, vedle něj leželo horský kolo, úložný box na potraviny a nedopitá láhev tvrdého alkoholu. Muž po nějaké době připustil, že asi spadnul z kola sám, protože vypil velké množství alkoholu. No prostě a jednoduše. 58letý týpek, co na kole rozváží potraviny, takže nevím, jestli Volt, Bolt nebo nějaká taková věc. No a prostě jel na kole, asi se někde omylem vysekal a spadnul na lahev tvrdého alkoholu. A takhle to dopadlo. Lahev tvrdého alkoholu ho zranila natolik, že měl 5 promile a nebyl schopen pokračovat v jízdě. Takže frčel na záchytku a druhý den říkal, že si nic nepamatuje. To se hrozně divím. Myslím si, že s 5 promilema na kole to není nic báječného. Já si myslím, že s 5 promilema bych se mohl tak maximálně plazit. A teď dáme jednu honičku, jednu parádní honičku.
Getter, Gestor, já chlr 111, vozidlo nám ujíždí. Prosím tě, ještě RZ-tu, máme RZ-tu? RZ-tu nemáme, prosím tě, teďka nám odbočuje doleva na louku, jo? Ano, rozumím, přijíždí silnice. RZ-ta... Hele. My vstupujeme. Vstupujeme! Závody offroadu. Nazdár! No, máš po piči. Takže tehle frajer opakovaně řídil na silnicích Chomutovského okresu různá vozidla pod vlivem návykových látek a později i přes uložený zákaz řízení motorových vozidel. V jednom případě u něho našli 20 gramů trávy. Zás klasika, týpek na perníku, jel, chtěli ho policajti zkontrolovat, on místo toho, aby zastavil, dupnul na brzdu, zašla honička, konečná, maj ho. Pod vlivem pervitinu byl tento 29-letý řidič přistižen za volantem po každé jiného vozidla, v poslední době ještě dvakrát. Perník, no, co s ním? Ve většině takových případů nějaký vyléčení moc nehrozí teda. Takže brzy se tu vidíme určitě zase, co? Jo, nazdar. A teď honička s Felicí. Hej, s Felicí. Policistům v Hradci Králové ujížděl a následně utíkal řidič Felicie. No a proč ujížděl? Všichni tušíme. Závratnou rychlostí teda. Tak to vypadá, dámy a pánové, bezpečná honička. Co si děláš, prdele? Mohl rovnou normálně doparkovat, ne? Klidu. Okamžitě na zem! Na zem! Na zem! Nespírej se! Nespírej se! Natáhni nohy! Ruce ti říkáme! Na záda! Týpka chtěli zastavit, on na to nereagoval a pokračoval v jízdě. Jak jsme viděli, pokračoval v klidu, celkem jako opatrně, nic extra se jako nedělo, že jo, tak co asi s Felicí? Asi neměl 300 koněvou Felicí? No, zastavil a začal zdrhat, ne. Týpek měl 2,5 promile, to je celý? A co dál? A tady to je. Má 5letý zákaz řízení všech motorových vozidel s platností až do začátku března 2027. V současné době má muž sděleno podezření z přečinu ohrožení pod vlivem návykové látky a maření výkonu úředního rozhodnutí, za což může skončit až 2 roky ve vězení. No a tady se píše, že během dne měl vypít minimálně 10 jedenáctek a po cestě měl s kamarády popíjet také pivo i tvrdý alkohol. Jelikož jim pití došlo, v jednom hradeckém obchodě si na zpáteční cestu koupili další. Ha, hezky. No takže tady týpek si pěkně pochlastával a měl 2,5 promile alkoholu, zatímco řidič Mercedesu vypil 4 piva, údajně 4 piva a měl 3,24 promile. Hej, tak co, to bude od nějakým tom, vole, rychlejším spalování nebo něco takového? A nebo tady prostě někdo kecá? Co myslíte? Tak a máme tu další honičku. A další škodovka? A tentokrát si polepšíme. Je to Fabie. Honička s Fabií. Policistům na Liberecku ujížděl řidič Fabie, který měl nastoupit do vězení. Policisté použili pit manévr. Tak ukáž. Fabie, ty krávo! Super, super. Hustý! Ty čo, jak to tam vzal? Ples! Ten se moc nepoved. Pojď, pojď, pojď. Nehoda, značka, nehoda! Ty vole, nazdár. Policie! Vy jste z toho auta! Policie, mene zákona! Hej, to chci vidět znova. Jak vzal ten kruháč rovně, ty vole, viděli jste to?
To je magor, ty vole. Super, super. A ta Fabie jede dál. Ah, málo. Málo, že ty vole, tam je most nějakej, ne? Počkej, počkej. Jak to vypadá? To vypadá skoro, jak kdyby mu dali ten pit manévr před nějakým mostem, ty vole. Nejsem si jistý, ale ty vole, to mě taky nepřijde moc úplně jako chytrý teda. Jestli tam je most. To by nemuselo dopadnout vůbec, ale vůbec dobře. No dobrý, takže nic. Tady jede se dál. Zatáčka, no tady už asi do hajzlu. Nehoda, nehoda! Dár a jde do příkopa. Police! Jistu se auta! Jistu se auta! Police jmenuje zákona! Hohoho! Amerika ve spreji, tak to bylo dobrý, to se mně líbilo teda. Já mám tady ty honičky docela rád. Hlavně když se nikomu nic nestane teda. Tohle bylo skvělý, jak za ten kruháč rovně. To je makor. S Fabí! Ha! Šílenec. Úplný šílenec. No a co mu je teda? Takže Fabie, která měla jiný registrační značky a navíc v ní cestovala osoba, která byla v pátrání. Řidič i jeho spolujezdkyně odmítali uposlechnout opakované výzvy policistů k vystoupení z vozidla. No, takže donucovací prostředky. Hrozba namířenou zbraní, poté muž i žena vystoupili z vozidla. Řidič byl negativní na alkohol, ovšem orientační test na jiné návykové látky odmítl. No a frčel do teplákovky. A takovýhle jelita jezdí mezi náma. Mezi náma slušnýma lidma. A teď tu máme dalšího vtipálka. Ten je taky dobrej ten. Brno. Muž v Brně popíjel pivo u auta a pak sedl za volant. Všimla si ho obsluha kamerového systému. Velký bratr se dívá. Jo, tak to už jsou asi záběry po tom, co se do auta. Velký bratr se díval, tak k němu zrovna poslal hlídku. Brno. Pane Čí, nebude to prodlužovat a vás jménem zákona vyzývám k provedení dechové zkoušky na přítomnost alkoholu. Stačí, díky. 1,92. Kamery městské policie zaznamenaly na přelomu týdne muže, který nad ránem v centru Brna popíjal pivo u pootevřených dveří svého auta. Tušení strážníků, že by po vypití láhve mohl chtít řídit, se bohužel brzy naplnilo. 28letý muž zakrátko skutečně usedl za volant a vydal se směrem k hlavnímu nádraží. To nebylo moc chytrý, to nebylo vůbec chytrý. Kamery jsou úplně všude, chápeš? Aspoň, že z toho nebyla nějaká honička. Ale my se ještě na nějakou podíváme samozřejmě. Pojď mi, pojď, čumte. Policistům z Rakovnicka ujížděl řidič až do Prahy. Pane bože, až do Prahy. To byl docela dlouhý výlet, bych řekl, ne? Dívej, ty vole, Kia. Kia, jaký jede škvarek. Ty vole, 200? Policajti jako nedělají nějaký extra manévry? Asi prostě to tam nechtějí úplně rozsekat, jako ve 200 dělat pit manévry asi blbost, že jo? Ty vole, co týpko jebe? Podívej. Přejezd. Kruháček, podívej, ty vole. Tohle už vypadá ve městě, 130 ve městě. Co? Ty krávo, ten jí dává teda. Reklama na Kiu, dobrá. Hele, už jsou v Prahe, tohle je u letiště, ne? Podívej, červená. Hele, hele, co pak, došel mu benzín, ne? Ježiši, co pak? Jen si lehni. Proč tam není zvuk, to je škoda.
Takže reklama na Kiu. Moc pěkný. A co se stalo? Chtěli týpka zastavit a zkontrolovat a jakmile se rozsvítili majáky, tak se vydal na Prahu. Sešlápl plyn až na zem, rozfankoval Kiu směr Praha. A pak to v Praze vzdal. Proč? Další, ty vole. Platný zákaz řízení. Alkohol negativní, test na drogy odmítl. Mě by zajímalo, kolik takových dementů mezi náma jezdí. Podle mě mnohem víc, než bychom si dokázali představit. No a hlavně u tady těch vypikovanců a tady těch intelektuálně zabržděných lidí je zákaz řízení nic. To je úplně k ničemu. A jsme tady viděli týpka, který řídil pokaždý jiný auto, pokaždý byl na piku a pokaždý dostal zákaz řízení. A bude to dělat furt, dokud nepůjde do tepláku. Co s nima, ty vole? Fakt nevím. Nechť se nám ale vyhýbají. A jedem dál. Kucí se vydali na výlet. V návěsu kamionu na Brněnsku objevili policisté migranty. Prostě se kucí vydali na výlet. Pocházeli z Eritreji a Etiopie. Čtu to dobře? Eritrej? Kde to je, ty vole? Eritrea. Hele, Eritrea. Vedle Etiopie. Aha. Takže tady, dámy a pánové. Trošku to oddálím. Chápeš? Odsud se vydali na výlet směr sever a skončili v České republice. Když teda musím říct, že tady rozhodně teda si myslí, bude mnohem než tam odkud přichází. To ano, já to tady mám. V návěsu se ozýval podivný hluk, blablabla, otevřeli, zkontrolovali. Zjistili, že ze Slovenska k nám v něm nelegálně přicestovalo 9 cizinců. Policisté museli sehnat tlumočníka do amharského jazyka a to policisté potřebovali, aby s nimi mohli zahájit řízení o správním vyhoštění. O, za mě tohle hrozný téma. Téma fakt na hovno. Téma, který se mně vůbec nelíbí. Takže zpátky na ty naše silnice a dálnice. A tohle by vás mohlo zajímat. To je velice zajímavý. To je velice hustý. Pro mě novinka teda. Přestupky řidičů dokumentovali policisté na jihu Čech z autobusu. Hej, z autobusu. Cílem dopravně bezpečnostní akce pod názvem Věnování se řízení bylo zaměření se na bezpečnost za volantem a řídítky řidičů motorových vozidel, zákaz držení hovorového zařízení během jízdy a používání návykových látek před či během jízdy. No jasně, ty mobily v rukách, no. Ha! Za několik hodin zastavili 314 vozidel, kdy zjistili 82 přestupků. Nejčastěji to byla rychlost v 37 případech a ale 8 případů telefon v ruce. Jenom 8, jo. Nevyhovující technický stav v 12 případech a nepoužívání bezpečnostních pásů. Oma mě psychotropní látka u jednoho z řidičů. No každopádně, tady si takhle jedou s autobusem, mají tady svačinu figelice zbyly a takhle tady sledujou řidiče v autech. Co tam dělají? Ha, čumíš na film do telefonu nebo před sebe? Chápeš, z autobusu. To já bych prostě nečekal. Takže jste to viděli. V Brně všude kamery, prostě velký bratr se dívá a tady na nás koukají z autobusu. Prostě vole, jednou doma na gauči, jakhle otevřeš springlsky a vyskočí na tebe policajt, řekne ti, já tě viděl. A ty řekneš, co? A on ti řekne, ukaž mě účtenku za ty springlsky. No, takže kamery z autobusu koukají, mají drony, mají prostě spoustu zařízení, kterýma nás můžou kontrolovat. A jak proti tomu vyzrát? To je naprosto jednoduchý. Nejezdí jako kokot, nechovej se jako kokot, nejezdí pod vlivem alkoholu nebo drog a tak dále. Prostě slušný člověk se nemá čeho obávat. A že jednou sem tam dostaneš pokutu za nějakou rychlost nebo nějaký blbý parkování, co jako? Za mě pohoda. Což nemůže říct týpek Audi, který ho tu máme na závěr. Sledujte. Nazdár! Nechceš, aby tě policajti zastavili a ukázali ti takovejhle tvůj krásný portrét, jak jedeš 196 na 50. Hej! A za tohle je pokuta 7 až 25 tisíc korun a zákaz řízení na 6 až 18 měsíců a 6 bodů. Takže Audi bude na bazoši. Nebo v garáži? A nebo ani jedno. Brzo tu týpka budeme mít se zákazy v řízení. No, každýho věc. Tak a dneska jsme viděli zajímavý případy, který tu mezi náma jezdí. Týpek, co jede 200 na 50, slušný. Týpek na kole, co rozváží jídlo a má 5 promile? Taky dobrý. Honička s Felicí rychlostí 5 km v hodině. Týpek ve Fabii, co se proletěl středem kruháče. Vykutálený Mergl, vypikovaný blboun, honičky, migranti v návěsu, policajti v autobusu, policajti v pringleskách a zdravíme Martina a moc děkujeme za příběhy z taxíku. Budu se těšit na další, doufám, že u toho nebude žádný zranění. Moc děkuju, že mě posíláte matroš a vy ostatní, co nevíte, kam to posílat, můžete mě to posílat přes www.uschovna.cz, tam můžete posílat velký videa, velký soubory a všechno to posílejte ke mně na e-mail na mentální akrobacie@gmail.com. Pozor, ne mentální akrobat. A
ale mentalniakrobacie@gmail.com. Mentální akrobacie 46. u konce. Mějte se jak chcete, jezděte bezpečně a ne jako prase. Zdarec!